ですよ。Hezký komentář na Las Vegas, jo, tady to je. To nevíš to na všechno. Jako. A tamhle konec je Trump. Tam má Trump postaví, no, jak mu říká. A to je pro mladý. Nahnal to do štoku. Jednou ta počta. To má na důchod třeba. No, mám tady, no. No to má, jako, to je mimo, to jsou taky apartmány, ten Trump. To není kasino a je to trošičku mimo střed. Musí mít mimo na ducho trochu klidu. No jistě, on taky no. To je to lacnější, ne? Jo, určitě. No, on si to, jo. On až tam bude bydlet, on si tam udělá cenu dobrou. To je takový satelit do výšky, ale tak trošku. Je insane. Ježiši, kde je taky to pivo? Pivo, že jo, byste si dali? To by bodlo. To by bodlo. No, ale zas hračně pak ne. On musí jezt hlavně, on nesmí zastavit. No jo, on mi tady vadí, já jsem si to chtěl natočit. Teď jde pryč. Tady je to trošičku do kopce do toho Veneciánu, tak snad. Ale jako, teď jsme v Las Vegas a vidíte, že řeka docela pěkná, taková kolorádovitá. To máte místo Fremont Street, protože to určitě nebude. No jo, tak pojedeme tam tím směrem. Možná. Možný, no ne, možný všechno. Las Vegas. Je, tady to je to, no. Já nevím. To je. Tady to mám strach, tylo, tady z toho. Aby nás to paní nezaseklo, tylo, hlavně. No já snad tady odsad bych nejradši vyjel. Ale tam je to vejš trošičku, k tomu Veneciánu. To jede furt, tak je to v pohodě. No jo, ale tam může být no tam může být prostě taková jako díra. No, tam už tam být, a tam už nepojede ani jeden, už jo, tam už prostě všichni stojí. No, to jde pro ně možná, no. Jo, on jde pro ně, ano. Tady probíhá lov lososů. Hezky. Thank you. Nice. To není tak hrozný. Ne. Není to tak hrozný. Ale docela se s tím nemazal teda. No, asi by se to dalo.